už jsme zjistili, že práce celníka není žádná pohodička. Pašeráci, přestřelky, vraždy a přepadení. To se ani netroufám tvrdit, co nás čeká dneska. Já už to vidím, to zase bude den, ježišmarja. Já už se bojím, kdy po mě někdo vystřelí, tady spadne atomovka, nebo co všechno se stane. Já vážně už si jako netroufám odhadovat. Kamo, co ty se tam zavíráš, jako aby si tady mohl co dělat? Dobré ráno, ano, dobře. Já psali jste mě komentáře, že tady někde, KGB file $100, tak to je vončo. Mělo bych být 14 na té mapě, no ale já už tady mám zákazníka. A strašně moc děkuju, že sledujete tuhle sérii. Už jsem tenhle ten díl ani nechtěl točit, ale když jsem viděl ty vaše reakce, tak jsem si prostě řekl, že minimálně tenhle ještě jeden díl dáme. Kámo, ty mě naval doklady. A teda řekni mě, co máš jako s tím autem. To s tímhle chceš jako jezdit, jo? To tady jako funguje. Vokinko, tady ježiš Maria. Kámo, ty jsi se zbláznil. Huh? Ukaž doklady. Překvapivě vypadá, že má všechno v pohodě, ale teda máš štěstí, že jsi na hranicích a ne na technický. 130, perfektní, OK. Vím, co jste mi psali, když dostanu mý peněz, znamená to, že jsem neprozkoumal všechno. Já dřív, když jsem viděl, že mají špatný datum, tak jsem jim tady dal červený razítko a oni odjeli. Ale vy samozřejmě v tom inspekčním listě musíte vyplnit všechno, takže kamaráde. Tebe si pohlídám, já chci svoje peníze, jo. Ty, mě se tomu doma nechce věřit, vypadá, že on je taky v pohodě. Ty, co se už s váma stalo dneska, jako tady bude všechno dobrý? Zaroluj to. Já to říkám jenom kvůli tomu, aby se tam mohli dát ten zvuk. Ty, 130, já budu prachat, že se to takhle půjde dál. Co ty, vezeš něco? Jo, počkej, ty vezeš živou kozu, pozor, tři živý kozy. Dobře, pašak čeklout, kámo. Tak mě nemohl doklady čeklout, ne? Já nevím, jestli tam pustit, kámo, já nevím, jestli rovnou tady nemohl dát to červený razítko. Cože? Moment, ale počkej, tady na dokladech máš vousky. Jo, moment, kámo, ale ty jsi z té RK. No jasně, a ty máš zakázáno vyjíst jakýkoliv zboží. Tak počkej, musíme toto ale zapsat. Entry regulations, tak. Jinak vypadá, fotka jako taky nesedí, tomu tam dáme. A jinak to prostě vypadá, že mu to sedí. Takže červený razítko, zaroluj to, otoč to a vypadni. Jo, je opatrně, abyste tě nevysypali kozy. $100, jest, to si myslím, že je maximum, takže jsme měli všechno správně. Z nás budou pracháči. Ty vole, dobře, tak tohle taky bude pracháč, ukaž, tohle vypadá na pěknou kádu. Ty, já myslím, že má taky všechno správně. Dneska je šťastný den. Dobře pracuje, brzo budeš povýšen. To přesně potřebuju. Co ty tady, kámo, ty rozhodně povýšený nebudeš, tvé jsem v životě neměl nic udělat. Huh? Minule jste tady měl střílet, a takhle to dopadlo. O ne, oni mě ho postřelili. Zvedej se. Bro. Takže prosím tě, radši choď a nic nedělej, jo. Tak nazdar. Kámo, to lezeš jako sebou, aby si po cestě nemusel zastavovat, nebo jak? Tam naš tempomat a vlezeš do zádu a jedeš, jo, nebo? Když má radši na doklady. Kámo, ale není ti náhodou 40? Jo, a záchody vezeš dva, v papírech máš jenom jeden, tak počkej, ty jsi teda v pytli. No, jak si vystup? Já to radši zkontroluju. No jo, hele. No, ježiš, tady toho bude strašně moc. No ty hošane, tak ty jsi jasnej. No tak ukáž. Jo, to jsi tam měl chlasty, jo? Jo, takovouhle placatku. Jo, pozor, hele, tady taky. No, hele, a to jim seděl. Tak kámo, to bude pěkně vyhřátý. No, hele, pod nárazníkem ukáž. No, no, jak to z toho padá, dobře? Kolik toho chlastu vezeš, hošane? Hele, tady někde taky. Jo, tady, ty kraso. Och. To auto je jedna velká flaška vodky. Ale byl bych překvapený, kdyby i v motoru něco neměl. Jsi to kapalený nebo střikovačů, nemáš tam tou vodku. No, co ty záchody, kámo, ukaž to. Nevezeš tady. Oh, no, já jsem to věděl, já jsem to věděl. Ty ve, tak kámo, já mám plný inventář chlastu kvůli tobě teď. No, takže si pěkně poseď. A koukej ty, kolik toho chlastu měl. Ty myslíš vážně. No a pozor, první den v historii téhle série. Podle mě máme naprosto bez chyby. A prostě se zlepšujeme, no. Kolik jsme vydělali? 570 za den, no to je bomba. Ježišmarja, co se zase děje? Je noc, oni mě volí v noci. Ježiš, já jsem věděl, že to nebude jen tak. Kriste, pane, to nebude dobrý. No a já už to tady zvoní. A koukáš, co se děje. Pamatujete si ten první díl, kdy jsme jeli hledat toho našeho ztraceného kolegu a on nás zradil, přidal se k tomu gengu a pak nás zastřelili? Tak teď máme informace o tom, kde se schovává a můžeme ho jít vystupovat. A pozor, máme undercover auto. Máme bouchačku s plnýma zásobníkama. Takže, už ani. Dneska to bude akce, kde se to žaví tady. Tak, kaž, ty tekára, tak jedem. Hele, blížíme se. Jo, ale tamhle je, já jsem ho viděl. Máme ho sledovat, takže tady úplně nenápadně. Počkej, dobře, zaslep světla. Už tam nastupuje. Tak v nějaký mafii a teď ho máme sledovat, jo, no jo. No jo, počkej, já nejsem moc daleko. Velice opatrně ho budem sledovat. No, možná bych byl trošku nervózní, kdyby na taký polňačce jako za mnou jelo furt auto. Když teď potkáte dvě za den, ale já jsem nenápadný.
nenápadnej. Já jsem nenápadnej. Hele, on někam jde? Ježiškámo, jestli se mě nevšim, tak je úplně blbej. Tyve, já na takovou akci nejsem zvyklý a to ještě žádná akce nenastala. Já opět čekám nějaký ambush, prostě tady vyběhne 30 000 pašeráků. Půjdou po mně. Jsem připravený. Jsem schovaný. Jsem schovaný za barelama, nevidí mě, nevidí. Já ale vidím. Jo, počkej, u mě taky. Dobrý, pokračujem. Tady dá, hlavně se neotáčej. Hele, on tam jde do nějaký chatky, tam se svítí vzadu. Takže tady máš 3000 dalších členů gengu. Musím se připravit. No jo, hele. Jo, jde do té chajdy. Mají tam teda pořádně zatopeno v krbu. Nezavřu za sebou dveře, kámo. Tak já nevím, co ty jako. Oni na mě čekají. Oni na mě čekají úplně 100%. Mám ho konfrontovat? Ježiš, já dostanu při. Já už to vidím. No tak kámo, on o mě věděl, pojď dál, nejsem ozbrojený. Ježiši, no tak to kámo ti nežeru. O ne, mám tě zabít? Ježiš, tak já si tady s ním jdu pokecat. Jo tak pozor, máme možnost volby. On nás tady totiž krmí nějakými politickými kecama, že prostě nesouhlasí se systémem, že se přidal k nějaký skupině, aby jako vzali věci do vlastních rukou. A já si můžu vybrat, pojď ho zatknout, a nebo ho propustit. Ale kámo, já tě jdu okamžitě zatknout, protože minule vás stříleli, nás postřelili, zastřelili našeho kámoše. Já jsem celník. Takhle to s ním dopadlo, kámo. Tak ten dostal brutální pínu. A tak je to zradce. Se zradcema se má takhle zacházet. Yes, a dostali jsme za to 4 kila, ale škoda, já jsem myslel, že budou mu moc zmátit aspoň ručo fučo. No ale aspoň jsme nemuseli střílet. A trošku se bojím toho, že stejně jak říkal, tak to bude být následky. Uvidíme. Takže další den a já očekávám, že tady ty vole v lesích vylítne na mě úplně komando. Beru svý vidle, jsem připravený. A zatím jdem tady zkusit odbavit nějaký zákazníky. Ne, máme tady další kozy. Čekal, co jsem dal brýle, já jsem dal střechu, ne, z auta. No, tak mu všechno sedí. Pohoda. Tohle ale zelený auto má i zelenou Adidas mikinu. A tady je napsáno, že zelený auto jsou pašeráci. Jo, a ještě má číro, kámo, tak ty jsi jasný pašerák. Navaluklali. Pojď si vystoupit, kámo. Jo, ty máš celou teplákovku, kámo, tak ty jsi jasný dealer pašerák a nevím, co ještě. Ty ve říkám to nedat, ale on je asi čistý. Ty vošane, tomu se mi nechci věřit. Rozbitý sklo, píchlý kolo, slav teplákovka. No ty jsi šťastný. No asi je fakt čistý. Fakt že jo. O, tam máme další zelený auto, já to vidím. Ježíš, tohle má všechno špatně. A hlavně Sergej, takže nesplňuje podmínky. Tak schválně si jsme našli všechno. Ne, co jsme tam podělali? Jsem asi blbě spočítal ty vybavení. $70, jo. Ha! Jsem chtěl pokračovat ve svý jako killing spree toho, že mám všechno správně. Fňuk. No kámo, ty máš taky zelený auto, tak se předveď. Takže tohle ti nesedí, hošané. Tohle ti nesedí, hošané. Tohle ti nesedí, hošané. Šaně, máš těch dokladech něco dobře? No, fotka vypadá, že sedí. A že si prodeš to tu vystup? No jo, nesklamal. No jo, chlástek tady. Fíralce, tak toto moc neschoval. Jo, ale tady v baterce, jo. Do baterky. Jak to auto jede, mi můžeš vysvětlit? No, takže tebe máme vyřízenýho. Se mi to zase plní. Ty vene, si mu to stálo za 5 flašek chlastu. A $70, chceš myslit, že jsme zase něco nenašli? Jsi tam měl tolik chyb, že jako tam nebylo nic víc, co bych mu mohl tam jako naučtovat. Ty va, co je tohle za káru? Už to je o tom veze i prase. No a ty nesplníš podmínky v časy Sergej, kámo, je vylíto. Už nás zatím zvířatama nepůjdu ze sekerou, to by mohlo vypadat blbě. Ale jinak by ti to bejvalo sedělo, kamaráde. Jo, ale pozor, volej nás k nějaký přestřelce. No jo, tak tam jdem. No tak tam jdem, kámo, počkej ty. Počkej, já nemám čas. Tak mě to dejte pryč, tobě to zamítnem, soráč, a odparkuj to, já jdu do akce, Simír Gerchan. A ještě jsem ho zkontroloval perfektně ve spěchu, tak jdem na to. A je to v policejní základně, no tak tam to bude hodně divoký. Tak já doufám, že jste připraveni, protože Simír Gerchan z Kobry 11 se hlásí do služby. Jo, jsme tady. Jsme tady a tady počkej, ježišmarja. Majáky vypni. A mám pomoct mým kolegům. Tak jdem do toho. Tady ty majáky, ne? Ježišmarja. Dok! Automatický pušky. Ajajaj, já slyším automatický pušky, pomoct! Ty hele, ale tam vzadu už je někde vidím. Tak počkej, hoši. Já jdu dopředu, já jim oběhnu. Hele, to je ten. Dobře, hoši. Hele, šel jsem z boku. Krásný výhled na ně máme. Takže jeden dole. Druhý dole, někdo po mě střílí. A počkej, oni jdou po mně. A tady jsem připravený. Bo tady jich je. Dobrý. Hoši, do akce. Úplně flashbacky na RPčko. Vole, tady jich je. Tyhle, co to je za válku tohle? On po mně hodil granát. To nemyslíš vážně. Počkej, já mám taky někde ten granát. Tak pojď, hoši. Já vám dám tady po mně házet granáty. Ty bo tady další granát po mně. Tak ty po mně budeš házet granát, jo? Tak, tady zražer. Bo jo, někdo se tam proletěl. Já vám dám. Tak, mamo, toho nějak vydržíš hodně.
Dobrý, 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 hele, tamhle ještě jeden. A tady jdu jak smír, Gerchan. Já nemůžu umřít. Já jsem hlavní hrdina celého seriálu. Ale mě už nakonec jdou na boje, ne? Dobrý, ještě tři chybí. Ty vás zaspomněl do granát. Ale si jdu samo. Pojď. Ty wow, kež zpomal nezáběr, jak jsem se jim u posledního. Nice, 800, jak jsme za to dostali. Krása. Sice jsem tady, ne, počkej, máme, jo, tak co zásobníky, máme extrémně moc zásobníků. No tak bomba. Škoda, že mrtvoly nám zmizely, se nemůžeme pozbírat náboje nebo zbraně, ale hej. Ty ve ošaně, a z vás nikdo neumřel. Ty ve, no, no, dej si cigáru, no, uklidni se, já vím, bylo to drsný, že? No a ten tady, co ono buď dřepělo, nebo šel sednout zase zpátky, jo? Prosím, jak mě na pokoji. No jo, dobře. A tě nechám. Ale už mě tady zdraví, jo. Už jsem tady známá firma, všechny jsem tady zachránil. Už kde vy jste se teda flákali, to nevím, s těma automatickými puškama, ale já jsem to zvládl s pistolkou. Já jsem spokojený. Přežili jsme jeden číslo dva. To je úspěch. Což máme docela vyděláno. No a krásné ráno na karikatce. No hele, už jim budeme kontrolovat i technický stav vozidel. Jo, jasně, sice to máme kontrolovat, ale nemáme je kvůli tomu odmítat. A když přijdu za prací, tak musí mít kartičku na jako pracovní kartičku. A umělci, učitelé a novináři jsou zamítnuti. Bojím se, že do youtubeři by patřili přesně do této kategorie. Zároveň tady máme další nový pašeráky. Ty kraso, tak dneska už to bude těžký. No tady jsem připravený. Tak pojďte. Tak musím kontrolovat ty poznávačky, dobře. Ukáž. Technický stav vozidla, vypadá dobře. Nával doklady. No, tohle je ten novinář. Takže kámo, ty jsi na tom špatně. Jako kámo, jinak vypadá, že ti to všechno sedí. Ale je milý to, novináře nechceme. Yes, měli jsme to perfektně správně. Já víte, na co jsme úplně zapomněli, tady totiž se dají vylepšovat ty věci, jako třeba náš bejvák. No počkej, to už jsme vylepšili náš bejvák, my máme chajdu místo karavanu. Tady můžeme vylepšovat i naše zaměstnance. Ty koukáš, kámo, no, už má vestičku, už má submachine gunu, yes. A naší káru můžeme taky vylepšit. Jo, pozor, hele, takhle bude vypadat, když ji vylepšíme, yes, tak to se mi líbí. Potom tady můžeme kupovat i další auta, ale hej, my jsme to vylepšili teda výrazně. No tak to jsem spokojený. No jo, moje chajda už tam je. Pojď, ty si počkej na kontrolu, jo, já tady investuju. Podívejte na to, nice. Jo, tak pozor, jako oproti tomu, je to pořád hrozný, co se budeme kacat, ale oproti tomu minul, ale to je upgrade, to vypadá jak nějaký prababičky na chatě, že jo? Tohle je záchod, nechci říct, jo, dobře, já už tady nechci být. Tak já jdu radši do práce. Tak, ale frajera tady máme upgradeovanýho a auto tamhle vzadu taky, no krásně, dneska se mě bude pracovat úplně úžasně. Ty máš rozbitý okýnka, pokud koukám. Takže naval doklady. Tak mu tady zadáme, že má rozbitý okna. Píchlý kolo, no ježiš Maria, já jsem tady už tak na technický. No, ale jinak vypadá, že jsi v pohodě. Yes, máme to správně. Takže ti nesedí zboží a máš propadlou tu permici. Takže vypadni. Ty to už je věcí na toho kontrolování a ty jsi projel? Ty vole, ježišmarja, zas honička. Ještě jsem vylepšil tu káru, ještě jsem to vylepšil. Tak jedem, jak to nahul? Ty vole, musíte mě všichni ujíždět tak komplikovat práci. Opět si Mír Gerchan. Já ho chytím, rozštípám mu toho 30 aut, zabiju 20 svých parťáků, ale budu nekonečný seriál. Já vím, že jo. Jo, to je ten s těma záchodama. On to zkusil znovu a rupli mu nervy. Tak pojď, kámo. Tak pojď. Pitman ever. Tak. Zastav. Můžu střílet z okýnka. Nemůžu. To bude další pitman ever. Zastav. Tu bude. Hej, on to bude offroadem. Stojí. Okamžitě jistou z auta, okamžitě, to jsi se zbláznil, ne? Můžu odprásknout? Tak pojď kamaráde, ty půjdeš do chládku. No jo, ty vole, no jo, už tam je. No, teď tě není do smíchu, viď? Bo, co jsi? Hej, kamo, ty jsi nesmrtelný? Hej, třeba jednotkám, máme tady Terminátora. Kamo, tak jako... Dobře, já nebudu rozbíjet tuhle tu hru, jo? Ale viděli jste, že vezu Terminátora a že z mého auta se nějak kouří. Tak co abych dal zpátky teda? Ty vole, no, čadí se mě z toho. Ty vole, ale tamhle je další přepadení normálně. Moji ty idioti neví, že už jsem projel jaký. Kámo, počkej, co se stalo, to jsou idioti. Oni... Tak to si děláš srandu. Dobrý, tak jsem zavolil jednoho. Můžu si vzít jeho zásobníky. A tyhle ty tři vyřídil tady frajer. Nice, kámo, tak ty bys měl dostat vyznamenání. Tak ty jsi mě teda pomohl. To jsou dementi. Vy jste si nevšimli, že už jsem projel, až jak se nechali přejet, Kriste, pane. Já viděl z toho blbečku. Ach jo. Tak
to jeden teda. No, to bude prachu za opravení auta, za novou závodu. Ach jo, ty jdeš do chladku. No, šio, tady už začíná být trošku těsno, co? Tak moment. Ty ve větší vězení za 9 kg, jo, no tak to už, ježmarja. No, to je lepší, co hoši. Teď se vás vyjde mnohem víc. Cože to tam je napsáno? To kdo to napsal? To se dělá? Nedávno jsme malovali. No a poslední pál na holení dneska. V tom šíleně náročném dni. Ale kamaráde, tady ti to nesedí. No, zboží si všechno zapíšem. Trubu nic nepašuješ, ne? To dobrý. A jinak všechno vypadá, že sedí, kámo. Ale milý to, tuhle kartičku máš prošlou. Ty vole, blbečko, že se nech přejet. Ježišmarja, ale měli jsme to perfektní. Extrémně náročný den. Jdem se konečně vyspat do naší nový chajry. Máme tu i kytičku, popelní kacího postele, no to je sen. No a příště už se asi vrhneme na jinou sérii. Takže díky, že jste koukali. Možná dáme tady v podstatě ještě nějaký livestream. Jsem celkem zvědav. Jsem se úplně lehce, to je za pokutu, to je jenom poplatky. Jsem trošku zvědavý, co nás čeká dál. Vydali jsme 1400 za jeden den. Jsme prcháči, mějte se krásně. Čau, čau.